Přátelé, kdo se cítí na to, že vypije pivo na ex, co nejrychleji, budu potřebovat 6 lidí, přijďte. Pojďte se tady první tři, pojďte, ať nezavazíte, pojďte se tady někde postavit či koně, já půjdu bokem, protože oni to tady mezi tím budou sklízet. První uděláme jedno kolo, tři, a pak druhé kolo, tři, a pak uděláme finále, jo? Soutěžíme opět o flašku 50% Jabkovice, kterou do soutěže věnoval pan místostarosta. Takže je mu rozhodně velké díky. Máme první tři soutěžící, jeden, druhý, třetí. Já doufám, že vám všem už bylo, no v klidu, počkej, doufám, že vám, dáme si to pěkně. K hrudi si to dáme, ať to máte všichni v jedné lajně, ať nešvindlujeme, přesně tak, jo. Doufám, no to je jenom jako symbolicky, ale ještě nepijeme, jo. Z téhleté soutěže vzejde jeden, z téhleté soutěže vzejde druhý a pak dva mezi sebou battle, jo. Dáme si to k hrudi, do stejné lajny všichni, do stejné lajny a vy mi tomu můžete odstartovat. 5, 4, 3, 2, 1, start. Máme vítěze, výborně. Tak, postupuje do finále. A teď máme tady další tři. Žena patří k ním, že? A jo, tak půjde do toho, přece aspoň jedna ženská. Dobré. Ne, už ne. Máme jednoho vítěze z jednoho kola a teďka vzejde jako z takto jako pokleku, jo? Jo, nechce se pobrindat, aha, říkala. Dobré, tak je to žena, no to nevadí, je to žena, dáme jí tu volbu. To nemusíte na zem, to ona sama šla dobrovolně, jo? Tak pojďme, nebudem to zdržovat. 5, 4, 3, 2, 1, start! O, tak to bude hodně zajímavý souboj. Dobrý. Čestné druhé místo. Jo, a teďka tady máme dva finalisty. To si vemte, to už vám zůstane. To můžete v klidu dopít. No a máme tady finále. Nebo kde je ta žena? Dáme jí, když už přišla jedna žena. Ženo, dostanete k tomu ještě dárek. Drobný dárek, symbolická cena útěchy. Když už jedna, bylo dobré, to je hlavní. Byl to Radegast, tak ještě aby to nebylo dobré pivo. Tak a máme tady finále. A finále bude zase o 50% Jabkovici. To se bude pít u těch vítězů. Tak jsme připravení, nebo chcete to ještě jako chviličku, potřebujete nádech, výdech, klidu, otevřít záklopku. Tak prejedem, tak pojďme. 5, 4, 3, 2, 1, teď! To je ale velice vyrovnaný souboj! Jo! Tak máme vítěze, tím pádem gratuluju, flaška. A teď je to jednoduché, jaká byla taktika? Chlastat, výborně. Kdo to ještě drobná cena útěchy k tomu? Výborně, děkujeme.